Ahoj Smečko, pojďme si představit evropskou kočku. Mnoho lajků si ji plete s kočkou domácí, ale ta evropská kočka je s průkazem původu a má několik testů na nemoce. Evropská kočka je přírodní plemeno, středně velký až veliký. Je vlastně odpovídá průměrné domácí kočce, tak jak ji známe. Plemeno vychází z obyčejných domácích koček s tím, že bylo vyšlechtěno ve Skandinávii z těchto koček. Je to mimo jiný finský národní plemeno, tam si ho velice cení. A vyznačuje se teda odolností, přizpůsobivostí. Je to vlastně ta nejryzejší kočka, z kterých vlastně vychází ostatní plemena. Je to tedy vzhledově absolutně průměrná kočka, která je velice vyvážená, ničím nevyčnívá. Nemá tím pádem ani žádné problémy, co se týče zdraví. Mezi uznané barvy patří jednobarevný s kresbou, dvojbarevný. Nejsou uznaný veškerý se siamskými odznaky, kombinace s čokoládovou nebo s lilovou barvou. Mimo jiný pak jsou i bílé kočky, modrooké, různooké, oranžooké. Z těch základních barev černá, krémová, modrá, červená, to všechno se pak kombinuje s kresbou. Ta může být trojího typu, tigrovaná, tečkovaná, mramorovaná. A tohle všechno se ještě může kombinovat se stříbřitostí, případně, když je bez kresby, tak jsou to takzvané kouřové kočky. A pak známe teda bikoloři, kde jsou to jednobarevný, bez kresby, kombinace s bílou. A nejsou tedy dovolený takový ty klasický a nejznámější bezbarvení, kde je takzvaný mourek s bílou. Tak bohužel to je neuznaná barva. Stejně tak, když jsou třeba černé kočky, které mají medailonky, tak ani to jsou všecko potom už takzvané domácí kočky, které mají na výstavách taky svojí kategorii, kde soutěží. A to jsou vlastně kočky, které neodpovídají žádnému standardu a tam je jedno, jak jsou zbarvený. Jinak evropská kočka se teda liší od té domácí tím, že má teda ustálený vzhled, zbarvení. Samozřejmě jsou po generace už chovaný doma, takže jsou i líp socializovaný, zdravotně vedený. Takže není to úplně obyčejná domácí kočka, i když samozřejmě pro lajka a na první pohled může tak vypadat. Je to středně velké až velké plemeno, s tím, že tedy podle standardu má odpovídat průměrné domácí kočce. Můžeme asi si všimnout, že vlastně kočky, které se domácí vyskytují na severu, tak ty jsou proti našim mohutnější, větší. Naopak, když třeba jste na dovolený a vidíte tam domácí kočky někde ve Středomoří, ty jsou daleko štíhlejší, dlouhonohý. U nás ve střední Evropě máme takový střed, ale preferují se teda ty mohutnější kočky. Mají být hlavně dobře osvalený, hlava je mírně zakulacená, ale proporce běžné kočky s rovným nosem, s mírným prohnutím, mají mít silnou bradu, středně velké uši. Důležitá je kvalita srsti, ta musí být přilehlá, hustá a vlastně když se rozhrne, tak se musí vrátit zpátky. Je rozdíl mezi letním a zimním osrstěním. Pokud kočka žije venku nebo je v chladu, tak má velice hustou srst. Jsou to kočky, které jsou vlastně přizpůsobené i životu venku. Tím pádem starost o jejich srst je vlastně minimální, tím, že jsou krátkosrstí. Tak česání se jenom doporučuje v podstatě kvůli úklidu, aby nebylo bytě tolik a chlupů, tak je dobré je naučit na česání, ale absolutně to nepotřebují, stejně tak koupání není potřeba. Typická povaha evropských koček je její přizpůsobivost, dále jsou poměrně dominantní a teritoriální. Je to vlastně
typická kočka, která vychází jakoby z divokých předků, to znamená absolutní průměr a střed. Není ani divoká, není ani flegmatická, je prostě taková akorát. Hodí se v podstatě pro každého tím, že je velice přizpůsobivá, může být v rodině s dětmi, s jinými zvířaty, zvykne si na psa, může být i pro starší osoby. Není to tedy žádný gaučový povaleč, takže samozřejmě je potřeba se jim věnovat. Pokud by měla být doma sama, delší dobu je lepší, když jsou ve dvou. Na druhou stranu, když si kočka zvykne být doma sama, tak většinou pak už další kamarádku k sobě nechce. Jsou to víceméně dlouhověký plemeno, průměr je tak 15 let, měli jsme i 18-letou kočičku. Jsou zdraví, nemají nějaké specifické nemoce nebo vady, ale samozřejmě taky se o nich něco může vyskytnout. Důležitý je teda, aby pokud si pořizujete kočičku s rodokmenem od chovatele, tak aby měli teda určité testy, což jsou očkování nebo testování na infekční nemoce, které nejsou léčitelné, jsou smrtelné, jako je infekční peritonitida, má to zkrátku FIP, potom kočičí leukóza. A ještě je velice doporučováno, aby měly kočky udělané vyšetření na srdeční vady, takzvaný HCM, což se bohužel i u evropských koček někdy může vyskytnout a je proto dobrý, aby byl chov sledovaný a vyžadovat tato vyšetření u rodičů těch koťat. Jinak evropské kočky s rodokmenem doporučuji kvůli tomu, že je tam určitá záruka, co se týče zdraví, socializace, oni vyrůstají už po generace v těsném kontaktu s lidma, většinou v bytě, takže jsou hodně zvyklí na lidi, což samozřejmě u kočičky, která pochází někde z venkova, případně z útulku, nevíte tu minulost, nehledě na to zdraví. Takže máme i zkušenost, kdy teda od nás si potom vedou koťátka lidi, kteří třeba neudělali úplně dobrou zkušenost se zvířetem bez průkazu původu. Takže to je asi tak nejzásadnější rozdíl. Samozřejmě je to i v tom vzhledu, kdy my se zaměřujeme na chov koček většinou s mramorovanou kresbou, ideálně ještě ve stříbřitý variantě, což je taková atraktivnější barva, která se ani u těch běžných venkovských tolika nevyskytuje. U evropských koček je ještě jedna zajímavost. Tím, že vycházejí z domácích obyčejných koček, tak je možné využít i obyčejné kočky bez rodokmenu do chovu. Je tam teda potřeba splnit určitý kritéria. Za prvý musí odpovídat teda kočka standardu. Pak je dobrý, aby měla veškeré zdravotní vyšetření a projít úspěšně posuzováním na výstavě a pak ve třídě novicu. Pak je teda možný vystavit experimentální průkaz původu a taková kočka se může účastnit chovu a být krytá normálně zvířaty s rodokmenem. Pokud se vám naše video líbí, tak budeme moc rádi, když dáte like, či ho budete sdílet. A aby vám neunikla naše nová videa, tak klikněte jak na tlačítko odebírat, tak na zvoneček, abyste dostali upozornění. Znali jste dříve evropskou kočku a máte ji doma? Pohlubte se nám do komentáře a připojte i fotky. Tlapku na to!